Takže ahoj, Já dneska vám chci ukázat něco, co provázelo uvedení do kin trilogie Pána prstenů a sice oficiální samolepková alba. Od tady je vidět vlastně vydavatel Merlin Collection. Je to vlastně obdoba paníny, který vydávalo už počínaje šmoulama a přes fotbalový hráče, hokejový a v současné době i další kreslené pohádky. Takže tady se jedná o první album, které bylo k filmu Společenstvo prstenu. druhé album k dvě věže a tady mám třetí album, to už nevím proč, mám anglicky, ale to je vlastně k návratu krále, Return of the King. Takže to jsou tyto tři alba. Můžeme se podívat, co vlastně takový album obnášelo. Jednalo se vlastně o e, takový sešit, velký, který e, za prvé zde byl takový zhruba děj knihy nebo filmu, respektive protože tyto obrázky doprovázejí film, ne knihu. V knize byly samozřejmě obrázky jiné, protože tady to byla vlastně vize režiséra Petra Jacksona. No a kupovali se samozřejmě klasicky sáčky se samolepkama a vždy ty samolepky se lepily podle čísel tady do těch políček. To určitě děti znají, jestli to určitě něco takového teďka lepěj. Hlavní postavy filmů byly vždycky takto metalické samolepky, to znamená tady například Bilbo, v podstatě na každé stránce byla jedna metalická samolepka, jak je vidět. Tady je Frodo. Na každé ne, ale byly tam hodně. Tadyhle je například Saruman. No a jak je vidět, tak ty políčka byly takto očíslované a vždy aspoň trošku pod tím prosvítala vlastně prosvítalo to místo, které ta samolepka provázela tady vidět no samolepek speciálně v tomto albu když se tak podíváme tak jenom tak odhadem bylo nějakých 244 246 takže nějakých asi 260 no a každý ten album byl ještě doplněn plagátem velkým plagátem kde byly samozřejmě Taky samolepky. Ty samolepky na plagát byly všechny metalické, jak i vidět. A byly to zase ty hlavní postavy celého děje. No, tady to už je album ke dvěma věříme, jsem říkal. Také zde byly ty metalické samolepky, bylo vždycky napsáno, kdo na té samolepce je a zase takový zhruba popis děje. Já jsem postupně samozřejmě už ke konci nekupoval všechny, protože abyste naplnili 260 samolepek, tak se muselo koupit aspoň 400 těch samolepek, protože se samozřejmě v těch balíčkách opakovali a už jsem nechtěl to a takový ten základ mám. Takže tady u dvou věží se mi podařilo kompletně vyplnit ten plagát všema těma zásadníma postavama, které provázely ten druhý film. No a třetí album, o kterém jsem říkal, že mám pouze anglicky, takže tady je vidět, že ty texty jsou psány anglicky. Opět jsou zde nějaké metalické samolepky, sám například. A nevím, jako co se dělo nebo nedělo, ale tenhle ten album už má vlastně jenom 226 samolepek, takže už je to menší množství, než měl ten úplně první. No, tady už se mi to samozřejmě povedlo naplnit velice málo a, jak říkám, něco se změnilo, protože už ty samolepky nejsou metalické, jsou obyčejné. Tady potom vzadu byla ještě vlastně možnost. Eh, servis pro sběratele, kdy si člověk mohl objednat přímo vlastně u toho distributora samolepky, které mu chyběly. Eee, byly potom i burzy, na, na bazoši se objevovali lidi, kteří ty samolepky měnili. Tady to je vlastně v anglické verzi to samé. Takže tadyhle z ty tři, vlastně Alba, dvě věže, společenstvo prstenů a návrat krále. Provázeli film, když šel do kina. Samozřejmě, že s tím třetím filmem už nebylo tolik s takový boom spojen, takže už i ty samolepky byly, jak říkám, jednodušší a album byl slabší. Takže já se tímto loučím s vámi, děkuji za pozornost a ahoj.